když říkám něco, co nezapadá do oficiální škatulky, hned jsem extremista nebo kriminálník. Hamzat si pohnutou historii obou čečenských válek prožil na vlastní kůži. Nikdy ale nebojoval. Učil ve škole, dlouhou dobu strávil jako učitel v uprchlickém táboře v Ingušsku. Vždycky se snažil vychovávat děti k tomu, aby nepropadly nenávisti. Ulice, ale to všechno máme, ale pracovat není kde. Máme demografický boom, ale stát přitom neumí mladým nabídnout nic, než službu u policie. Mnozí ale přece chtějí dělat něco jiného. Mění se i Čečenské hory. Hlavně dostat se tam už není takový problém, jak ještě před několika lety, kdy byly pro cizince totálně uzavřené. A tak vyrážíme. Přes lesní Předěděnou lze bez větších problémů dojet až k jezeru Tezenoj na samé hranici s Dagestánem. Dnes už je tady klid, ale ještě nedávno to byla skutečná válka. Bombardování a tady nahoře v Půlsmyku se zdržovali bojovníci. Jí se čas od času objeví ještě dnes. Vypráví se historka, jak se skupinka bradatých povstalců před pár týdny náhle objevila u jezera. Turistům grilujícím šašliky pak zabavila potraviny, stany a spacáky. S omluvou, že přece mají možnost nakoupit si denísky nové. Po horách se bojovníci pohybují sebejistě a nijak jim nevadí ani stále se opakující akce armády i policie. Hory jsou srdcem čečenského národa. Je to důsledek odsunu z roku 1944, kdy Stalin vysídlil pod záminkou kolaborace s Němci všechny Čečence do Kazachstánu. Když se koncem 50. let